Poslouchej tu nádhernou písničku, kamaráde, takovou už neuslyšíš ani na Václaváku. Kurde, ty jsi zase rozbil. Ale já to nebyl. Já ty kluci, zrovna jsem si hrál se zásuvkama. A dočetl jsem se v komiksu, že se dá všechno porvo. Jdem na to, ne? Tak jo. Jo. Tak já se kouknu to tvoje papíru, no, takže vidíme, jak škrábeš. No já se tě zeptám, kolik je na pozor jedna. Čekej. Nevím. Jak to, že to nevíš? Ty kokot, ty vole, to musí přepsat. Jak kokot? Ty jak přepsat, ty vole, ty jsi úplně normální. S kam jsi přišel, že? Co? Nevím, zmarzu. Jak zmarzu, vypadni. Nevím. Vypadni zmarzu pryč. Mrdím. Vypadni piču, pojď sem, vole. Tady už se nevracej, ty vole. Ty vole, tak jo, kokos, já jsem ještě nenažil. Viděl jsi to? Viděl jsi, pane bože. Ježišmarja, co to to je? Kolik jedna plus jedna vůbec, je to ani já nevím, ty jo. Ty jsi fakt blivej, víš? Já mám rád maminky. A ty ne. Kokote.